Takže čus lidi, vítám vás u dalšího videa a dnešní video bude, jak jsem vám slíbila, to seznamovací. A toto video vlastně vám řeknu všechno. A můžeme jít na to. Tak, prostě jsem vám chtěla říct, že se jmenuji se Natálie Janulková. Je mi 12 let. Chodím na Jarošovou školu a moje koníčky jsou fotbal. Moje nejoblíbenější zvíře je kůň, pes a kočka. A tak. Bude to sice krátké video, ale nevím, co vám víc říct. Můj styl je můj styl, o tom se bavit nějak moc nebudeme. Sice vám jako nějaké videa budu ukazovat, jsem si koupila. A ta sestřenka. Natočím to totiž u ní a potom si to přepošlu. Co to je štanty? Takže já jsem úplně... Potom vám v popisku videa vám dám můj Instagram, Snapchat, jo, Snapchat a Facebook. Můžete mi potom psát nějaké otázky. Vím, jsem nová, nebudu v oblibě, ale to mi vůbec nevadí. Takže tak. Až do Slovenska jsme do lesa. Vlastně baví mě natáčet videa. A nejvíc vlastně, co jsem dostala a takové věci a hlavně z nich na tom. Potom vám slíbím ještě jedno video, že budu natáčet Slider.io a potom ještě jedno, že jedu na chatu, co se sebou balím a za druhé, že potom na té chatě budu s mojím klukem a kámošem z fotbalem. Budu natáčet Jelly Bean Challenge. Takže se máte na co těšit. Já bych se s tímhle videem loučila a zatím ahoj! Tak.